Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, která je nadepsaná dvě prázdný trojuhelník. A Matýsek tady drží dvě karty a na nich jsou takové zobáčky. To znamená, že se tady něco nového dozvíme. Co to bude? Uvidíme. Podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání, to je jednoduché. Ano, Vyprávěj, o čem bychom mohli tady vyprávět? No, na obrázku jsou děti, chlapec a holčička, sedí na zemi, v sadu, tady jsou samé jabloně, ale co si myslím, že je důležité, je to, na co oni ukazují. Chlapec ukazuje na dvě jablka a dívka ukazuje na jedno jablko. No a s tím budeme asi dál pracovat. Takže pojďme se podívat hned na druhé cvičení. Zase si přečteme zadání a to vám přečtu já, protože tady to ještě neznáme. Takže přečti a utvoř otázky a odpovědi. Otázky, otazník, odpovědi, to jsou věty, a věty vždycky končí tečkou. Takže číst budu tady ty věty. Chlapec má dvě jablka. Aha, to je větou vyjádřeno to, co bylo na tom obrázku. Dívka má jedno jablko. Tak, to, je, to jsme tam také viděli. No a jakou otázku bychom si mohli položit? Hmm, co by nás tak mohlo zajímat? Já už vím, ono by nás mohlo zajímat, kdo z nich má víc. Chlapec nebo dívka? Tak to porovnáme. To už jsme dělali na jednom videu. Dvě jablka, chlapce, jedno jablko. Dívky, když to chci porovnat, tak udělám dvojici. A tady vidím, že chlapec má o tohle jedno jablko více. A já už vím, na co je ten zobáček. Tím vyjádřím, kdo má víc. Dvě je víc než jedna. Takže mohu odpovědět, že chlapec má více jablek než dívka. Bezvadný. A teďka tady budeme pokračovat, ale tohle vypadá, že to jsou stejné věty. Dívka má jedno jablko, chlapec má dvě jablka. Tak to zase porovnám. Dívka má jedno jablko, chlapec má dvě jablka. Dělám takhle dvojici, no to vím, že má. Jo, aha, že má chlapec dvě jablka, jenže tady je to napsané obráceně a i ten zobáček je obráceně. A my to potom čteme, jedna je méně než dvě. A my můžeme odpovědět na tu otázku, kdo má více nebo méně. Dívka má méně jablek než chlapec. Tak, co jsme se naučili? Číst ty zobáčky. Je větší, je menší, je více, je méně. Zobáček je vždycky otevřený více na tu stranu, kde je větší počet, no v našem případě jablek, ale čehokoliv jiného.